Dámy a pánové, naším dalším hostem je Maria Baudyšová Jirku. Paní Maria Baudyšová Jirku je dneska astroložka v podstatě, což jste říkáte, nebo podle vašich vlastních slov převzala od pana Baudyše? Nebo už nevím, jste to předtím... že bych to byla řekla, ne, snažím se. Ne, jsem to čet, no nevím, tak to, že jsem to čet, neznamená dneska vůbec nic. Čili vy už jste byla předtím jaksi v astrologii? Myslíte předtím, než jsem k němu přišla astrologii studovat, anebo předtím, než zemřel? Jsem se naučil od něj. Budu taky dělat machírka. Já myslel, že vy, když jste ho poznala, tak jste se prostřednictvím toho k té astrologii dostala. Já jsem se o astrologii zajímala už o hodně dřív. O hodně dřív. Já jsem dokonce, a to jsem se vybavila až někdy kolem 40, že jsem někdy kolem svých 13 let prohlásila, že chci astrologii studovat. Aha. No, tenkrát se taky takhle divili. Já jsem se nedělal, jsem řekl, aha. Dobře, tak já to řeknu. Stačil on, ještě vy mě napadejte, hele. Já jsem řekl jenom aha. Ze mě si tenkrát dělali legraci, protože šlo o bratrance a sestřenici a ti mi řekli, hele, jako ty seš úplně pitomá, jako studovat astrologii, to přece nejde, ty seš, jsi to popletla, ty myslíš astronomii. Tak já jsem říkala, jo, jsem pitomá, spletla jsem se, chci studovat astronomii. Já fakt jsem nějakou chvíli na Gimplu fungovala s tím, že jako astronomie. A pak jsem zjistila, o čem to je a říkám, hele, ale to není to, co jsem chtěla. No, tak jsem jako spíš vylučovacíma metodama něco vybrala. Ne, ale já myslím, že astrologie má svůj racionální základ, jistě, ale pak je ta interpretace, to je vždycky velká neznámá a otazník, protože hvězdám je jedno, jak my je vyložíme. To máte pravdu. Jsem řekl pěkně, že jo? To jste řekl krásně. Můžu si to půjčit? Tu větu je vaše. Díky. Filipe, kde se to dělá? Přemýšlím a vymýšlím větu. A ne, já bych nakonec řekl, nevím. No, a prosím vás, můžete mě říct, jak to vypadá s tímhle rokem podle takového hrubého jenom odhadu, jak se vám to tak prohnalo před očima? No, myslím, hrubý odhad. Jasně, rozumím. Hodně se mění situace začátkem března. Začátkem března, no to je jaro. No, to je 21. Tohle přijde o chvilku dřív, takový to, řekněme, jarní tání. Ano. 3. března vstupuje Uran do Býka, definitivně. Promiňte mě to. A je to vždycky čtu. Bacha, Uran jde do Býka, Neptun se vrací domů. A Neptun je doma delší dobu, ten nikam necourá. A já si říkám, já vůbec nevím, co to znamená, že Beran se tohle jde do Neptuna. Beran ne. No tak, ale to, co jste říkala. Jasně. Co jste to říkala? Říkala jsem, že Uran se přesouvá z Berana do Býka. No a co to znamená? Co se tak dá čekat v tom roce vůbec? Pro Českou republiku je tam jedna hrozně zajímavá věc. Česká republika je štír, respektive má slunce ve štíru. A na konci května se stane to, že ten Uran se dostane do opozice na slunce republiky. Slunce v horoskopu většinou znamená otce nebo šéfa. A vzhledem k tomu, že v horoskopu České republiky slunce vládne 4. domu, což je taky otec, no, tak se tam začíná malinko ztrácet. Trošku. Tak znova. Ne, ne. To ne. Já jsem rád, že jsme se dostali k tomu 4. domu, no. Jo, dvakrát otec. Vzhledem k tomu, že je tam Uran, můžou být nějaký překvapení z hlediska otce vlasti. Může to být něco překvapivého, co vyplave na Karla IV., může to být něco překvapivého, co vyplave na Masaryka, může to být něco překvapivého s hlavou státu. A ta už tomu věří víc.
zarážet. Ještě mu kolí jinému. A už dělala tak, takhle to je. Pro Janě už to vyplavalo teďko. Tak to myslíte, že je taková kuriozita, která nás čeká, no ale takový ty globální necháme věc... se překvapit. Rozhodně bych víc hlídala korunovační klenoty. Jo. Mm-hmm. No, ale nějaký úplný pohromy jste tam jako neviděli. Ne. Neviděli zemětřesení, už bylo tady. No, v letošním roce. To si pak řekněte po pořadu. Bylo. Říká, že tady bylo zemětřesení. Bylo, ale málo kdo si ho všimnul. Já jo. Můžu poprosit o vodu. Promiňte, já vám samozřejmě naleju. Ne, to já vám samozřejmě naleju. No ne, tak to mě uklidňuje, že to nevypadá zase jako na nějaký totální katastrofy. Ne, ne, ne. Ale když jsem se na to dívala, tak vlastně málo který znamení se vysloveně polepší, ale nic se nezhorší, děkuju pěkně. Čili dalo by se říct, že se budeme mít v podstatě dobře, ale nemusíme to úplně dobře snášet. Jo, to je zajímavá verze, taková bych řekl v Česku docela možná. V Česku dost pravděpodobně. Máme se dobře a těžko to snášíme. Tak. Jo, to je dobrý. To je, to je výborný. A ještě mě řekněte jednu věc, tak když jsou ty hvězdy a takhle to probíráme, může člověk to vůbec ovlivnit? Já si myslím, že jo. Může jo? Mm-hmm. A jak? No, dobrá otázka. Jak na ní odpovědět rychle? Hleďte. My jsme dneska zvyklí na pomalejší tempo. Dobře. Myslím si, že máme možnost některé věci ovlivnit, připravit se na ně, když dopředu víme, co nás čeká. Z tohohle důvodu si myslím, že ten můj obor má smysl. Jo. Že se dá na něco připravit. Že třeba je dobrý vědět, hele, v tuhle dobu úplně není dobrý kupovat ten barák, protože jsou tam nějaký potenciálně problémy. Ale skvělý čas na koupi baráku bude, řekněme, za rok a čtvrt. Třeba. Jo. Tohle si myslím, že je dobrý. Takže takhle se to ovlivnit dá. Pak se to dá ovlivnit ještě třeba tím způsobem, že... my jsme se o tom bavili, teda to na nás prásknu, my jsme se bavili v šatně před tím, než začalo natáčení a bavili jsme se o tom, jak vlastně se potkáváme nebo nepotkáváme. A já jsem říkala, že... vnímám horoskop nebo život ve finále. Ne, horoskop pro život je něco jako mapa, na který je napsaný, kterýma křižovatkama bychom měli projít. Ano. A na nás je, jak tou, kterou křižovatkou projdeme. A když půjdeme doleva, tak nás potkají jiné věci, než když půjdeme doprava. Ano. Ale pak je tam zase další křižovatka, ke který bychom měli dojít. A když se nám to hodně povede v té předchozí, tak už ji můžeme obejít a dostat se třeba někam dál, vejš. Já vím, ale pro mě představa, že se ráno podívám a budu studovat. Ale to je něco jiného. Teda pardon. No ne, že si mu říká, jo, on jde do čtvrtýho domu, uran zalez, tenhle vylez, tady tenhle v bejku. No, tak já budu radši doma dneska a uvidíme. Uvidíme, co bude zítra, že jo? Někdy je to lepší zůstat doma, ale někdy to období trvá tak dlouho, že byste musel zůstat doma třeba půl roku a to je potom na houby. No tak já bych si mohl mezi tím zdokonalit v té astrologii, že jo? No, třeba. No a jak to je, když vy máte takovouhle prognózu a pak to tak není? To blbý. No ne, ale tak někdy od vás, třeba byste mu řekla, vy mu řeknete a pak se to nestane. Tak pokud mu řeknu blbý věci a oni se nestanou, tak si říkám fajn, byl upozorněnej. Je to lepší. Prostě dělám ramena, že jo, ale jenom malinko. Tak je to lepší, třeba mu to no, pomohlo. To blbý je, když se to nestane. Víte, že mě jednou jedna klientka nařkla, že jsem podvodnice. Prosím vás. A mě to hrozně mrzelo a já jsem se dívala do toho horoskopu jako proč. A pak jsem si uvědomila, že jsem jí slibovala, že si najde přítele a že to vypadá brzo jako na svatbu a na děti. Jenomže ona mi napsala, že jsem podvodnice, protože ten čas narození v porodnici řekli úplně jinak. A já říkám, no ale to je skoro škoda, že jste si to nezjistila předtím, než jste ke mně šla. Jo, ona vám dala svoje data špatný. Vy jste jí slíbila takovýhle štěstíčko. Chápu, že jí to mrzelo, mě taky. Bůh ví, jaký data máte u mě. Žádný. Mám tam datum bez hodiny a ta hodina by mě dost zajímala. Já jsem hrozně zvědavá. No, já jí myslím, vím. Ale s ohledem na to, jak to mrskáte, nevím, jestli vám to mám to, že vy jste rozjetá, tak zvláštně jako... Ale to je jedno. Na druhou stranu stane se... Děláte si to i sobě? Mm-hmm.
Jo? Mm-hmm. A řídíte se podle toho? Mám to napsané vždycky na začátku roku v diáři a pak si hlídám, co kdy. Co kdy? Mm-hmm. Ale jako, že bych se tím řídila, jako dneska nepojedu, dneska mám blbý konstelace a tak to ne. Ono se takhle, podle mě se tím nejde nechat jakoby znásilnit. No? No. To já se nenechám v žádném případě. Maria Baudyšová, Jirku. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Schanoubu tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.